Jo, já vás vítám u nového videa. Dneska je to reakce na celou epizodu speciálu Londýn. A ano, nedělám si srandu, dneska je to opravdu první reakce na celou epizodu. Premiéra 6. série, ty epizody budu na ně reagovat. Ale jen abyste věděli, jdeme na to. Uslyš, pořád máš poslední šanci, než uděláš něco nezvratného. Jako u všech posedlých akumů, až se přeměníš zpět, zapomeneš na vše, co jsi viděla. Včetně toho, co jsi napsala do notesu. Do notesu? To nečti a všechno bude v pořádku. Jako český dávek jsem neviděl, takže překvápko za mě. Za mě překvápko. Ne, nečti to. Jo, nečti to přesně. A je to neštěstí. Pane bože, velký konec. Oh. Intro, krása. Gabriela. Kouzelná beruška a černý kocour. Londýn na pokraji času. Yes. Jo, můj Bart zajal tvého generála. Císařovna v šachu. Zase tě čeká prohra, malá já. No tak, jako bys dopředu věděla o každém mém tahu. Jistě, že vím. Já jsem ty za pár let. Vím, co teď uděláš, protože už jsem to udělala. A já jsem vy obě ale starší. Prošla jsem si vším, čím jste si prošli vy. Což znamená, že dobře vím, jak moc vás tahle prohra naštve. Šachmat, holky. No tak. Poražený. Teď to máme 15letá Alex 0 výher, 25letá Alex 0 výher a 70letá Alex celých 12 123 výher. Hraní s tebou není zábava, babia. Vážně, protože já s vámi hraju ráda. Jednou se mrknu do budoucnosti na tvoje tahy a pak budu vítěz já. To by byl Neměň časovou linku jen pro zábavu, malá já. Narušovat události, to může mít velmi vážné následky. Přesně. Přesně tak. Když se snažíš vyřešit problém, nechtěj způsobit další problémy. Takže, kdo si chce dát další kolo? Zdá se, že nebude čas. Jo, už to začalo. A co začalo? Co se to děje? Konec, malá já. Konec času. Cože? Co se u všech skoků děje? Jen se neboj. Když jsme se z toho dostali my, zvládneš to taky. Ale co přesně mám jako udělat? Když ti to řekneme, bude to podvod. Malé upozornění by bylo fajn. Tak jo, mysli, Alex, mysli. Dobře, museli zmizet, protože se nejspíš něco změnilo v toku dějin. Něco, díky čemu v blízké budoucnosti neexistují. Takže začátek je pořád stejný. Marinette získá Miraculum berušky, Adrien získá Miraculum kocoura a stane se černým kocourem a ona beruškou. Stejný den, kdy se poznají. Ale Marinette se nedokáže odhodlat říct mu, že ho miluje. A Adrien je zase blázen do berušky. Bojují s monarchou, držitelem motýlího Mirákla. Jenomže netuší, Temná křídla padněte. že za maskou superpadoucha je Gabriel Měl Agrest. Adrienův otec, který chce Mirákula, aby se mu splnilo přání. Čas plyne, spousta času. A Marinette a Adrien se políbí, konečně, ty jo. Ale pořád nemají pár, že jsou beruška a černý kocour. A pak Gabriel pošle syna do Londýna, aby ho ochránil. Než Akumou posedne celý svět, aby porazil berušku a černého kocoura. Paní Tsurugi, jeho spojenkyně, udělala totéž s dcerou Kagami.
Nic se nezměnilo. Tady Beruška získala důkaz, že Gabriel Agrest je monarcha. Taky žádná změna. Černá Beruška porazí monarchu a zbaví ho motýlího Miráže. Černá Beruška, co to je za název? To byla mega chyba. No tak, rychlejc. Kde to je? Takhle se to stalo a pořád to tak je, takže zatím všechno správně. Gabriel si něco přeje, všechno je stejné. Co se to děje? Proč tu nic není? Dál tu nic není, vůbec nic. Hej, co? Scrollovala jsem rychle, něco mi uniklo. Tak jo, máme tu velký problém. To ano. Živě se nám hlásí Klara Kontardová, která je v helikoptéře nad Paříží. Můžeš potvrdit, že už je po všem? Ano, Nadio. Právě jsme viděli proletět peruščiny kouzelné perušky. Všechny škody byly napraveny. Ta noční můra konečně skončila. To jsou skvělé zprávy, díky kterým bude lidem z Paříže a jistě i z celého světa lépe. Zůstaňte s námi, vrátíme se po krátkých zprávách. Vítejte, pokud jste si nás zrovna pustili. Hlavní zprávou dne je samozřejmě bezprecedentní chaos, do kterého byl uvrhnut celý svět. Stále nevíme, jak se to mohlo stát, ale ukázalo se, že superpadouch monarcha posedl akumou každého majitele prstenu Aliance. Pokud jste to předtím myslel vážně, tak oba chceme to samé, aby Adrian byl šťastný. Miliardy lidí byly zmirakulizovány, téměř To celá je světová temnej populace prostě, to obdržela od padoucha rozkazy dopadnout Berušku a černého kocoura. Jakákoliv síla by měla být využita jen pro vyšší Vyšší dobro. ale můžeme vymyslet řešení na naší lidské úrovni. I kdyby to nebylo tak dokonalé, jak bychom chtěli. A takhle ho změnilo. Takhle Ček a mělo drátků přání. dost. Beruška naštěstí nezachránila jen Paříž, ale i celý svět. Marinette, zařiď, aby Adrian nezjistil, jakým padouchem jsem byl. Ať si pamatuje časy, když jsem se snažil být dobrým otcem. Dnes ti víc než kdy jindy, Beruško, děkujeme. Tak je po všem? Ano, Úplně po všem. úplně po všem. Ale Adrian to nesmí zjistit. Jsi zaslepená láskou, Marinette. Ale pokud si to přeješ, tak budiš. Je tu ještě jeden problém. Tvá matka Kagami byla monarchův komplic. No. Ohrozila celý svět. Postavila bych ji před spravedlnost. Ale nechci, aby trpěla. Jestli už nemá co ztratit, může všechno přiznat a odhalit, že Gabriel Agrest byl monarcha. Ale pak se to Adrian o svém otci dozví. Adrian se změnil, když zkusil otce konfrontovat. A já se změnila po setkání s tebou. Každý se může změnit. Přesně. I moje matka. Promluvím s ní. Určitě. Nech mě to aspoň zkusit. To je takhle se celou no. Kočekli... Beruško? Můj otec tu není. A ty se dozví. Proč vůbec nic neříkáš? Tvůj otec. A jo, vlastně. Tvůj otec. Jakub Nemčuk se vrátil vlastně na dobání kocoura. To je zase dobrý ho slyšet. Hrdina. Tvůj otec byl hrdina. Ty vole, než Davida Štěpána. To je zase dobrý, že ho vrátili. Ty jemence jsou pak o to lepší. Pravdou je, že monarcha nutil tvého otce a paní Tsurugi pro něj pracovat. Donutil je navrhnout prsteny Aliance, aby celý svět poštval proti mně a černému kocourovi. Kdyby odmítli, monarcha vyhrožoval, že půjde po tobě a Kagami. Ale viděl jsem tvoje kouzelné Trdále. Berušky, takže si monarchu porazila. Čelila jsem mu. U tebe doma. Vzal
si Natalii a tvého otce jako rukojmí. Bojovala jsem, jak to jenom šlo. Ale byl příliš silný a monarcha měl moc schopností, až moc mirákulí a vážně mě zranil. Nemohla jsem mu zabránit v získání mirákulí Berušky a kocoura. Monarcha skoro vyslovil přání a tehdy tvůj otec se obětoval. Tehdy se tvůj otec stal hrdinou. A nebo co? V poslední chvíli skočil po monarchovi, získal mirákulum a vyslovil přání místo něj. Zachránil život Natalii i mě, výměnou za život monarchy. A svůj. Proč si ho nezachránila? A i kdyby se mu něco stalo, nemají tvoje kouzelné berušky všechno zase napravit? To není možné, musíš se plést! Přísahám, že jsem zkusila všechno. Kdyby mě tu nezavřel, mohl jsem ho zachránit. Věř mi, nic bys nemohl udělat. Tati. Právě proto otec poslal tebe a Kagami sem do Londýna, aby vás ochránil. Moc mě to mrzí. Neexistoval způsob, jak ti to dříve říct. Ano. Ale chtěla jsem ti to říct já, než to zjistíš nějak jinak. Je mi to tak líto, Adriane. Já tě... Díky, Beruško. Jistě máš na práci i další věci. To ano. Ano. Beruško, můžeš nám vysvětlit, co se stalo? K souboji došlo v domě slavného módního návrháře Gabriela Agresta. Je spojitost mezi panem Agrestem a monarchou? Ten, co si říkal Lišaj, stínový Lišaj a nakonec monarcha, donutil pana Gabriela Agresta a paní Tsurugi navrhnout prsteny aliance. Měl v plánu zmirákulizovat celý svět, aby získal mirákula Berušky a černého kocoura. Proč ale chtěl tvoje mirákulum? To opravdu nevím. Beruško, přemohla si monarchu, takže si odhalila, kdo se pod tou maskou skrýval, ne? Ne, nikdy se jeho tajnou identitu nedozvíme. Ale pouze díky hrdinské oběti Gabriela Agresta jsme se konečně monarchy zbavili. Je to pravda, že si nedokázala získat motýlí mirákulum? Ano, ale... Prohrála si, protože si monarchovi čelila sama? Promiňte, už nemám co víc říct. Letím. Přesně. Beruško! Reportéři. A ta hudba je dobrá v tom pozadí. Miluji. Prostě to emoční založení. Zatím se mi český dubbing líbí. Opravdě. A jsou volní. Tady jsou. A už se vypovídá. Tady jsou. Já letím. Udělala jsem správně, že ano. Ohledně čeho? Lhaní Adrianovi. Nemohla jsem mu říct, že jeho otec byl monarch. To přece nešlo. Chápeš to, ne? No, nikdo z nás není k vami pravdy, Marinette.
Takže nevím, jestli ti můžeme popravdě odpovědět. Kvamen pravdy, ty vole. Lhala jsem Adrianovi a Alie a celému světu. Bylo to pro dobrou věc, ale přesto se pořád cítím hrozně. Už na to nemyslej a odpočiň si. Nejspíš to potřebuješ. A budeš to potřebovat. Že něco tušila. A něco tuší. A děje se to. Co se to děje? Tiki! Lego! Někdo si něco přeje! Jak je to ale možné bez Mirak? Prsten černého kocoura? Moje náušnice! Pojď sem! Jsou v noře. Někdo si splnil přání. Nehleda jaké. Tohle přemění vesmír tak, jak to ještě nikdo nespatřil. A proč jsou všechny černé? Je to jako v kině, když film skončil. Už není co k vidění. Konec našeho vesmíru? Trochu dramatické, ale jo. Neboj, my to zase napravíme. Ale nejdřív... Co mám s tímhle jako dělat? Cestování v čase je komplexní věc. Takhle aspoň vždycky poznáme, že jsi současná Marinette. Přišla jsem pro tebe v poslední sekundě časové linky, kam jsem měla přístup. Ještě, že sekunda tady v noře nějakou dobu trvá. Což nám dá čas zjistit, co se předtím pokazilo. Jo, no, pokud tady zbyde portál. Ale nemám náušnice a bez Mirákula ti moc nepomůžu. Teď sice ty náušnice nemáš, ale dřív si je přece měla. No jasně. Už nemáš přístup do budoucnosti, ale zpět v čase pořád můžeš. Takže do minulosti. Až na to, neměň časovou linku jen pro zábavu, Malája. Narušovat události by mohlo mít velmi vážné následky. Proto si musíme dát fakt bacha, abychom nenarušili tok dějin. Mluvíš jako dospělá ty. Nepovídej. Už vím. Byla tu jedna jediná chvíle, kdy jsem se zřekla Mirákula. Nic se nezmění, když ho z téhle jedné chvíle vezmu. Poslouchám tě. Řekni kde a kdy. Když kocour nedokáže chytnout Akumi, najdi si jinou berušku. Říkala jsem, že nemám na to být beruška. Nezlob se, Tiki. Ne, to nedělej. Tiki? Moc mě to mrzí, Tiki. Marinette, snídaně je hotová. Už jdu. Ale dal bych si snídaní teďka. Jak ta nová superhrdinka bojovala s kamenným monstrem? To bylo něco. Jak se jmenuje? Beruška. Vypadáš tak rozmrzele, Marinette. Děsí tě super padouch lišaj? Jen se neboj, zlatíčko, ta milá Beruška určitě zase všechno napraví. Jo. A že napraví. Teda, přijde mi, že je to tak možná 10 let? Teď si krásně odkazuje ta délka seriálu. Ale co je teď za čas? Jsme právě v bodě, kdy mi někdo ukradl moje Mirákula. Musíme zjistit kdo, kdy a jak. Pak tě donesu Marinette, kterou jsi znala. Teda jen pokud uspěju. Vím jistě, že ty uspěješ. Snad máš pravdu. Tiki? Tečky! Není to trošku okázalé? Vůbec ne, líbí se mi. Ještě jednou kouknem na časovou linku, Chronoruško. Chronoruška. Tak ne Chronoberuška, ale Chronoruška. Takhle zním v češtině. Já jsem nic neviděla. Vrať to trochu. Pomalu. Stop. Tam. Koukni. To má být duch? Jenomže duchové neexistují. Ale co kdo víte? A už mizej.
jedním dotekem. OK. Stop, už jsme viděli dost. Vrať to ještě, než se ukázal ten duch. Můžeme? Ne, ty tady zůstaň. Co když se tomu duchovi povede získat moje Miraculum i tvoje? Pak by to byl už vážně konec. Zůstaneme v kontaktu. Dobře. Zlom vás, Chronoruško. Pšu. Pozor, už jsem jde. Jenže proti duchovi nic nemůžu. Už si dřív čelila podobnému padouchovi. Potížistce. Štěstíčko. Ale jak mám chytit ducha kalendářem? Možná, že je alergický na data. Ne. To je motýlek? Zajdo! Ten duch je padouch posedlý Akumou! Zřejmě je vytvořen někým, kdo se dostal k motýlímu Mirákulu. A někým, kdo ví, kdo doopravdy se... To přání! Vrátíme se. To je na nic. Můžeme ho honit, jak chceme, ale nikdy ho nedoženeme, ani se ho nedotkneme. Takže, co? Tohle je konec? Ne. Nic neskončí, dokud neskusíme všechno. Možná ho nedokážeme najít, ale musí být způsob, jak mu zabránit najít mě. Přesně. Tenhle padouch posedlý Akumou mi už dokázal ukrást Miraculum. A to proto, že znal moji tajnou identitu. Ale když mu zabráním ve zjištění, kdo vlastně jsem, Tak tě nebude mít jak napadnout. jo, přesně tak. Teď jen zjistit, jak bylo tvé tajemství odhaleno. Napadá mě jen jedna možná chvíle. Během mého posledního souboje s monarchou. Myslíš, když se Gabriel Agrest stal hrdinou? Promiň, to nebylo vtipné. Počkej, moment. Můžu získat motýlí Miraculum a všechno se zase vrátí do normálu. Nebudu ti lhát, byla to mega chyba a ještě dlouho tě to bude trápit, ale už je pozdě. Když to uděláš teď, změníš tok dějin a jak by řekl mé dospělé já, když se snažíš vyřešit problém, nechtěj tím způsobit další problémy. Přesně. Máte pravdu. Ty a tvoje... Jediná chyba v minulosti, Zůstaneme u toho, z její kdo budoucnost. zjistil, že Marinette je beruška. Nouru, přines. Trošku to vrať. Opatrně. Tam. Možná, že je to ten, kdo vzal motýlí Miraculum. Vrať to ještě. Takže takhle zjistil, kdo jsem. Jeď! Pokud jste to předtím myslel vážně, tak oba chceme to samé. Chceme, aby Adrien byl šťastný. Nic jako dokonalé přání není. Když je moc využita pro osobní prospěch, vyvolá katastrofy. Jakákoliv síla by měla být využita jen pro vyšší dobro. Ale můžeme vymyslet řešení na naší lidské úrovni. Přesně. I kdyby to nebylo tak dokonalé, jak bychom chtěli. Teček a drápků dost. Nech to běžet. Musím zjistit, co chce. Ale to není možné. Jeď! Co to bylo za tapinku kocoura? Jev se mi nyní. Pane bože, taková chyba v dabingu, no to se postírám. Gabrieli, ne! Nedělejte to! Marinette,
Postarej se, aby Adrian nezjistil, jakým padouchem jsem byl, ať si pamatuje časy, kdy jsem se snažil být dobrým otcem. Přesně. Co si přeješ? Čti v mém srdci. A co obětuješ? Čti v mé duši. Tak tedy budíš. To si pamatuju, to je emoční prostě okamžik. To si pamatuju, když bylo finále, já jsem brečel u toho. Ta hudba. Nejlepší. Tohle mi chybělo prostě. Ta hudba je nejlepší v tomhletom. Ach jo. Aha. Co si vlastně Gabriel Agrest přál? On obětoval život. Výměnou za ten Natalie věděl, že je smrtelně nemocná. To, že udělal? Vicky, Blegu, spojte se! Nepřišla jsem bojovat. Čekala jsem, že tady najdu Gabriela, ne tebe. Měla jsem ho zastavit už před lety. Nejsem jako on, Marinette. A to je pravda. Chtěla jsem ho zachránit. Snažila jsem se mu domluvit. Kvůli Adrianovi. Spolu bychom určitě mohli na něco přijít a teď už Adrian nemá ani otce, jenom kvůli mě. Adrian je úplně sám, jenom kvůli mě. Co jsi chtěla udělat? To přání. Měla jsem si to přát pro Adriana. A co bys obětovala? Sebe. Tím, že jsi v Gabrielu Agrestovi oživila dobro, si nás zachránila. Přesně. Navíc Adrian není úplně sám. Vždyť má tebe. A vás taky. Kvamiové. Kde jsou Kvamiové? Pojď se mnou. Ta hudba prostě v pozadí je na tomto nejlepší, prostě. Tohle miluju. A je tady další super padouch. To není jen další super padouch. Jak to víš? Protože si všechno zapsal do notesu. No a? Kdyby to byl jen padouch posedlý Akumou, stačilo by jen říct, co vidí novému Lishajovi, který by potom poslal jiného padoucha, aby mi ukradl Miraculum. To Přesně. je fakt. Ale musel si hnedka všechno zapsat, protože věděl, že si to nebude pamatovat, až se přemění zpátky. Takže si musel dělat záznam toho, co viděl. Je jasné, že jedná úplně sám a nemá nikoho, s kým by ty informace sdílel. Chceš tím říct, že super špion a super duch jsou tatáž osoba. Přesně. Je to ten, kdo získal motýlí Miraculum. A takhle by vypadat a všichni tady. získal tím schopnost odhalit tvoje tajemství a pak další schopnost, která mu umožnila ukrást ti snadno Miraculum. Přesně tak. Páni. A na to si přišla jen při pohledu na jeho notes, detektive Beruško? To jsou základy, drahá Zajdo. Ale Přesně. teď se vrať v čase do chvíle, než jsem se přeměnila před Gabrielem Agrestem. Musíme mu zabránit, aby zjistil to, že jsem Beruška. Jeď! Pokud jste to předtím myslel vážně, tak oba chceme to samé. Chceme, aby Adrian byl šťastný. Nic jako dokonalé přání není. Když je moc využita pro osobní prospěch, vyvolá katastrofy. Jakákoliv síla by měla být využita jen pro vyšší dobro. Ale můžeme vymyslet řešení na naší lidské úrovni. I kdyby to nebylo tak dokonalé, jak bychom chtěli. Přesně. Zas mi utekl. Možná, ale tentokrát už nezjistil, že jsi Beruška. Jenže budoucnost se nevrátila. Což znamená, že to určitě zjistí někde jindy. Koukneme se, kam si šla pak. Kvamiové, kde jsou Kvamiové? Pojď se mnou. Už jdu.
je po všem, přátelé. Už se nemusíte bát. Natalie je na naší straně. To ano. Co je to? Paní Tsurugi chtěla, aby byly Adrien a její dcera ušetření monarchova posledního plánu. A proto je poslali do Londýna. Paní Tsurugi byla komplicem Gabriela Agresta? Ano, celou dobu. Víte, jak je můžeme osvobodit? Mhm. A je to. Jsou volní. Tak ráda tě vidím. Otoč to. Tady je. Očekával, že se zase ukážu, jako v té kryptě. Musíme najít správnou chvíli. Kouzelná černá beruška. To je hrozný. Kouzelná černá beruška, ty vole. Já bych tomu dal třeba... No, to je jedno. Tati! Tati, slyšíš mě? Tati! Tati! Prosím, pust mě odsud! Musíme vymyslet, co řekneme Adrianovi. Zajdo, to je ta chvíle. Víš jistě, že je to správná chvíle. Je, pokud nechceme, aby zjistil, že jsem Marinette. Věř mi, pamatuju si, co jsem teď řekla. A potom už bude moc pozdě. Já bych si to teda nepamatoval. Věděl Adrian, že jste super padouši? A že jeho matka je pořád... Ne, jistě, že ne. A ty? Řekla jsi mu, že jsi beruška? Ne, jistě, že ne, nikdy. Doufala jsem, že mu budu moct všechno říct, až bude monarcha přemožena, ale to, jak to dopadlo... Dokud nezískám zase zpět motýlí Miraculum, nemůžu mu říct pravdu o jeho otci. Marinette mu přece nikdy nesmí říct něco, co by věděla jenom beruška. Přesně. Stop! Vrátíme to zpátky a chytíme ho, než si to zapíše. A věděl Adrian, že jste super padouši? A že jeho matka je pořád... Ne, jistě, že ne. A ty? Řekla jsi mu, že jsi beruška? Ne, jistě, že ne, nikdy. Doufala jsem, že mu budu moct všechno říct, až bude monarcha přemožen, ale to, jak to dopadlo. Dokud nezískám zase zpět motýlí Miraculum, nemůžu mu říct pravdu o jeho otci. Marinette mu přece nikdy nesmí říct něco, co by věděla jenom beruška. Už je pozdě. Teď už ví, že Marinette je beruška. Zkusíme to znova. Paní Tsurugi byla komplicem Gabriela Agresta? Ano, celou dobu. Máme ho! Máš pěkné udělátko na cestování v čase. Škoda, že brzo přestane fungovat a zůstaneš s námi. Ne! Paní Tsurugi chtěla, aby byly Adrien a dcera ušetření monarchova posledního plánu. A proto je poslali do Londýna. Záložní systém je nejlepší. Takže to nebyl padouch posedlý Akumou? Byl, akorát, že Akuma musí být někde jinde. A co v jeho notesu? Musíme to zkusit znova. A doufat, že tu věc s Akumou bude mít s sebou. Je to kluk nebo holka? Zvládneme to. Musíme jenom zjistit, kdy a kde se objeví příště. Dávalo by smysl, kdyby po tomhle všem mířil do Londýna. Budeme ho sledovat? Ha? Je čas říct pravdu. Když to uděláte, půjdete do vězení. Nestojí pravda za to? Když řeknete pravdu, Adrianovi už nikdo nezbyde. Přijde o mámu, o tátu. I vás. Bude mít tebe. To není to též. On potřebuje matku. Ale já nejsem jeho matka. Z těch, které má, jste matce nejblíž. Proto se Gabriel Agrest obětoval. Toho nakonec učinilo pro Adriana dobrým otcem. A to by si měl Adrian pamatovat. Přesně. Ty nechceš říct Adrianovi, že jeho otec byl monarcha? To jediné, co můžu napravit, je to, jak si Adrian bude otce pamatovat. Ale to bys mu musela lhát. Pravda by mu ublížila mnohem víc. A k čemu? To je pravda, no. To, co se stalo, už nic nespraví. Ale lže o to víc. Nebudu Adrianovi lhát. Jenom mu řeknu poloviční pravdu. Že se jeho otec obětoval, aby vás vyléčil. Aby se o něj mohl někdo dál postarat. Tohle je pravda, kterou musí Adrian znát. Tohle bychom neměli vědět. Beruška to ví. Beruška určí pravdu.
Celý svět se dozví jen to, co mu řekne Beruška. Její slova budou pravda. Pořád musíme zachránit budoucnost a proto musíme zase najít toho záhadného superpadoucha. Ano. Promiň, Zajdo, máš pravdu. Kam teď? Musíme do Londýna, hodinu po tom, co jsme teď viděli. OK. Se asi schovává. Je tam. Ale já nic nevidím. To světlo. Když vejdu dovnitř do budovy, světlo už svítí. Takže už tam někdo přišel. Pár vteřin přede mnou. Je tam, Zajdo. On tam vždycky byl. OK. Ale to zní úplně jakože děsivě tohleto prostě. Zajímavý prostě. Ten dubbing je v tomhle dobrý. Máme husinu, ty vole. Všechny škody byly napraveny. Noční můra skutečně skončila. To jsou skvělé zprávy, díky kterým bude lidem z Paříže a jistě i z celého světa lépe. Zůstaňte s námi, vrátíme se po krátkých zprávách. Kočakles. Zdravím a vítejte, pokud jste se nás zrovna pustili. Hlavní zprávou dne je samozřejmě bezprecedentní chaos, do kterého stále nevíme, jak se to mohlo stát. Ukázalo se, že superpadouch Monarcha posedl akumou každého majitele. Jak mi to mohlo uniknout? Myslela si na jiné věci. To je pravda. Naštěstí nezachránila jen Paříž, ale i celý svět. Tentokrát víc než kdy jindy ti, Beruško, děkujeme. Tak je po všem? Ano. Úplně po všem? Tentokrát je po všem, super špione, super duchu, nebo mám říct, nový lišaji. New hack mod. A.k.a. Chrysalis. Jsi zaslepená láskou, Marinette. Pokud si to ale přeješ, tak budiš. Štěstíčka! A už to ví prostě. Ty ještě nikam nepůjdeš! Slyšíš tu holku prostě, ten holčiší hlas tam. To snad není pravda! Nemůže mi prostě zase utéct! Technicky vzato to takhle můžeme dělat až na věky, ale musíš vědět, kdy přestat, než se to začne moc opakovat, ne? Dezinfekce na ruce? No jo, hygiena je důležitá. Umýjte si ruce, než skončí svět. Teď vážně, jsme v háji, že jo? Ale ne. Ne, když najdu nástroje, co potřebujeme. Takže tohle je ta nejlepší zbraň, která má zachránit vesmír? No, to teda doufám. A je to tady. Zvrat. Paní Tsurugi chtěla, aby byli Adrien a dcera ušetření monarchova posledního plánu a proto je poslali do Londýna. Marinette Dipanchengová je Beruška. Ona tam dá Gabriela Agresta totiž. Alkohol v gelu rozpustí pigment v inkoustu. Jsi špičkový padělatel, jo, výborně. A teď otevři portál předtím, než si uvědomí, že jsem mu vzala ten notes. Nesmí vědět, co se stalo. Nehledáš tohle? Vedle, vedle a zase vedle. Ty vůbec nejsi jako starý lišaj. Jsi mnohem chytřejší. Určitě dost chytrý, abys neměl motýlí Miraculum u sebe. Ale ne dost chytrý.
Kamkoliv a kdykoliv. Budu tam. Budu ti stát v cestě. A něco ti můžu slíbit, že zjistím to, kdo jsi, a vezmu si motýlí Miraculum zpátky. Přesně. A je pryč. Ano. Teď je vážně po všem. To bílo prostě. Ještě pořád máš poslední šanci, než uděláš něco nevratného. Tak to nečti a všechno bude v pořádku. Poslechni Nurua. Lila. Nečti to! Gabriel Agrest je beruška? Ale to není možné. Gabriel Agrest... Ten dubbing je hrozný. Gabriel Agrest nemůže být beruška. Proč jsem to napsala? Zvrtlo se snad něco v mém plánu? Ne! Ne! Zabralo to! Zabralo to! No. Bohužel, ale zabralo to. On to vzdal. Konečně Ona? Uvědomil, že tě nemůže porazit. Jo! No ani to ne, ale tak. To ušlo, malá já. A výborně, malá beruško. No tak, víš přece, že tohle mi na závěr neříkáme. Pecka! Fajn. Zajdo, co teď budeme dělat? Ale s čím? Když je tu nový lišaj, je moc riskantní, aby se zvrátila do přítomnosti. Ale to ne, znamená to, že musím dál prozkoumávat čas. Jezdit na dinosaurech, koukat, jak lidi kráčí po Marsu. Jaká škoda. Po Marsu, jo. Tak běž. Gel. Až dobrý. Hele, víte, Zajdy, nemůžete mi říct o budoucnosti, abychom nenarušili tok dějin a tak, ale můžete mi aspoň říct, jestli bylo správné zatajit Adrianovi pravdu o otci, abych ho ochránila. Lhát mu? Nebo mu říct pravdu, povede to k velice rozlišným následkům. A to se šťastnými i smutnými chvílemi. To ano. Na životních rozhodnutích je důležité především to, jak moc si za nimi stojíš. Určitě to zmákneš. A zmákne. A to říkáš, protože jsi to viděla v budoucnosti? Ne, protože největší zbraň, co zachránila vesmír, nebylo tohle. Ale to, co je tady. No, spíš ve srdci. No, taky myšlení. Kouzelná chronoruška! No, zní lépe. Alia. Ano. Alia bude skvělá superhrdinka. Ale to by se změnilo. Zabralo to? Ano, zabralo! Ano, zabralo to! Zjevně se právě stalo něco významného, ale přijde mi, že nám scházejí podrobné informace a tak to vůbec nechápu. Já vím. Promiň. Tak. Co to děláš, Marinette? Chci oživit Mirákula. Jednak, aby byla hezčí, ale hlavně jim přidám pár nových prvků. Ať jsme připraveni. Přesně. Nový liša je ještě mnohem hrozivější, než byl ten starý. Ale tentokrát bude muset čelit celému týmu. Znamená to? Že vás všechny vrátím vašim hostitelům a tentokrát u nich už zůstanete. Ale já jsem myslela, že je nebezpečné. Máme husinu. Spletla jsem se. Pravým nebezpečím je nechat vás pohromadě. Rozptýlit moc nás všechny učiní silnějšími. Ale přesně. Budete mi chybět. Mám vás tak moc ráda. Pocitů a emocí, to je ale tak odporné. Já mám mé husinu z toho, ty vole. Jsem to už viděl jednou. Můžeš za svým černým kocourem.
Moc rád, Beruško. Je to na můj vkus až trochu moc sentimentální. Asi jak se mluvíme. Dělej. Oh. Přesně. A teďka ta brachla. Výborně, má dámo. My, teda ty, teda Gabriel Agrest se... Pojď se vedle mě, pojď ke mně. A teďka ta hudba. Jak ti to šlo? Bylo to složité. Kocoure? Ta hudba je prostě Víš, dobrá. jaké to je zajít daleko, možná až moc, abys ochránil někoho, koho miluješ? Myslíš jako obětovat se kvůli němu? Spíš jako, no... Lhát mu. Udržet obří tajemství. A nebo tak. Tajemství tak velké, že bys ho hned chtěl říct, protože je to tak těžké a je ti do pláče a potřebuješ někoho, kdo tě utěší. Ty vole, ta hudba. To moc dobře znám. Měl jsem tu být. Moc mě to mrzí. Ne, to mě to mrzí. A ani ti o tom nemůžu říct. To je jedno. Záleží jen na tom, že monarcha byl poražen. Ale přišla jsem o motýlím rákům. Zase ho získáme. Ty a já. Tak jako dřív. Společně. Tak jako dřív. Ta hudba je dobrá. Tohle mi chybělo po dlouhé době. A je to tady. Nuru, temná křídla povstaňte. Oh no. No a máme tu záběr na novou animaci. Vážně myslíš, že mě dokážeš přelstít, co, Beruško? Uvidíme, kdo koho najde dřív. Ta daberka je hrozná. Sorry. To zní to hrozně. Sorry. OK. Konec! Je konec! Wow. Celou epizodu najdete na mé stránce Hero's Journey, ale jakože úžasný. Ale ten dubbing byl něčem špatný v hlavě Kocour, teda jakože Black, ale dobrý. Děkuju všem, co dokoukali tohleto video, tenhle ten rozbor, takzvaně, tedy reakci.